Druhý pokus. Tak, hele, tady. No běž, prosím tě, neboj se. Neboj se, rábuje, běž. Hele, takhle, šup, takhle. Hele. No. Teďka děláš herečku, viď? Ty před chvilkou jsi byl nahoře. Furt natáčej. Neboj. Tak, nahoru. Koukejte, no, koukejte. No. Dobrý, běž. No běž, do šikulka běž. Nahoru, tak. No výborně. No, je to, hurá. Je to no. No, výborně, vidíš to. Tak. Ježišimarja. Tak co, budeš tam sedět, nebo půjdeš dolů, nebo co? Nevíš, víš. No, tleskni si. To mu tam líbí, no. Boje by se mu to nelíbilo. No, na schodech, no. Takový odpočinek. Štědrý večer na schodech. Tak pojď nahoru. Druhý. No, tak a všichni jdeme, šup. Tak, ano. Tak. Jdi. No. No běž, už je pár schodů. No, ještě. Ještě ho, tak. Ježišmarja, bez pitomá, neboj se ho. Neboj se ho, nepitomej. No, tady. Ještě jeden, Mašku. Ještě jeden. Tady. Tady. No. Buď uši. Tak. Ty běž, ještě jeden schod, ty, čunťo. Pojď, jdeme dolů. Pojď. Jdeme dolů.